Chábr se nám ztratil. Chábr zmizel. Chábr není. Chábr si totálně vyčistil kanál. Ale to není nic na nás. Bo, my máme v záloze rohlík, který by měl být zmizelý, ale je jenom skrytý. Ale ne před našima očima. Rohlík dělají rohlíkem kvalitní a poctivý suroviny. To je vlastně základ všeho. Kováč, no, Zmarov, Maro, v dnešní době je určitě rohlík není kvalitní a poctivý. Rozebereme rohlík, protože v minulých videích jsme brali. Hej, rohlík CZ, nakupuj tam, mají hodně velký výběr, mají slevy a mají prémiový klub. Jestli řekneš cokoliv jiného a bude to chvála na rohlík, tak je to hodně špatný. Ketchup, párek, dneska zveme rohlík, aby. Sam se špárek, ty. Jsi viděl. se co to má na té čuni, Co slíbal? Ty zase volizoval stromy, viď chábr? Co obsahuje tvoje večeře, protože... Jí... Já rohlíky nejím, takže moje večeře obsahuje všechno mimo rohlíků. Jídlo, co jíš? Takový člověk, že? Nebo jak se to Si to, co jíš. Ano, přesně, chábr k tomu má pozitivní přístup. Chábr ví. Chábr totiž ví, že největší důležitý k fitness je to pravý, dobrý, kvalitní jídlo. Ale to není rohlík. Jo, prostě jdem na to, jdem na to, nebudu to zdržovat. Jasně. Tak jsme v Albertu, jak jsem říkal, můžeš napsat, jo, jaký obchod máš radši, nebo jaké jídlo. Albert, rohlík za 2,80, ale rohlík nelze dodat. Bráško, co to máš za obchod? Prostě radíš, chceš prostě vědět, nebo chceš dát najevo, jo, s tím lidem, že aha, tohle jsou Můžeš mi taky poradit, jo, já jsem prostě, nejsem taky člověk, že vše věd, jo, prostě každý se učí, takže... Máme tady jsme v Albertě, prostě tady nelze dodat, jej dám, mají vyprodej. Tři koruny, hej, to je hezké. Pšeničná mouka, jo. První zlo, pšeničná mouka. Totální zlo. Pitná voda, ok. Slunečnícový olej. Co znamená slunečnicový olej? Slunečnicový olej, jo. Typuju, že to zhazuje testosteron, ale totálně. Všechny oleje zhazují testosteron. Je stejné jako palmový, kokosový, jo, No to teda vůbec není. Kokosový je z nich nejlepší, sluneční cák, cák palmák hodně zlé, ale... Prostě tyhle oleje snižují testosteron. <laughs> Chábre, ty jsi veselá kopa, jo. <laughs> není to nic dobrého, jo. Jako třeba, když tvoje mamka dělá řisky. Hej, mama joke, OK. Bum, tam olej a bum, prostě, jo. Není to nic dobrého, není to nic jako... A na čem to má dělat teda, podle tebe? Na sucho? Na sucho to dře? Kdo mažete, ne, chábre. Cholesterol, ne, to ne, prostě. Cholesterol je právě přímo pro testosteron. I se hrozně líbí tyhle ty chábrovy teorie. Cholesterol je pro testosteron, cholesterol je dobrý. O, jako cholesterol je, je potřeba, ale všeho s mírou, jo. Ale prostě tohle snižuje, jo. Takže droždí. OK, díky droždí, tam jsou i nějaké bílkoviny, které tady prostě nevidíme, jo. Takže tam 7 bílkovin, 7 gramů na 100 gramů, já si myslím, že... To je jako nic, že? Právě proto je ten rohlík tak špatně. Na 100 gramů, 7, 7 gramů bílkovin, 7% de facto je úplně nic. Zbytek je prostě, hej, zlo. Že to je... Ne je špatné, ale to jenom díky tomu droždí, jo? můžeš prostě žrat suché droždí, protože je tady To teda není díky tomu droždí. No a když budeš papat suchy droždí, tak uh, vysoký udělají střeva. <laughs> olej, jo. Máš tady sůl, cukr a akumulátor. Akumulátor. <laughs> eku, eku nemá, Akumulátor. Terminátor. Eku numerátor. To je jedno, kašli na to prostě. Hele, je to emulgátor. Jo, kámo. 471, což znamená... Enumerátor, ano. ...jsem nějaký úplně, že wow, jo, bez tebe Marko bychom to nevěděli, já vím, jo. Bez tebe Marko bychom byli úplně vyřízení a hrozně bychom se nudili. Škoda, že jsi svý videa schoval. Jo, takže je to vlastně ve všech výrobcích, které jsou pekářské nebo cukrovné, jo, De Cukrářské? Ježiši Kriste, já se nedivím. Hele, já si myslím, že o, ty videa zmizly proto že máma mu dala za uši. Co to vypouštíš na ten internet? Plesk, plesk, rozumíš? A chábr, to má to schová, mami. Terty. se o širší spektru součenín, pohybuje se, bla, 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 jo. Měre, kapaliny, jo, prostě. Je to něco jako olej, jo, je to prostě ve zkratce. <laughs> je to něco jako olej. Ale víš co, a ty jsi něco jako člověk, ale fakt jenom jako. Já bych to tak nazval, <coughs> protože mají olejovou tučinou chuť. Přitom to je jako je prášek, jo, nebo prostě může být v jiných formách, jo, ale i tak. Hej, prášku! <laughs> Datel, ej? vy byste byli kámoši s datlem, ty jo. Je to něco jako slučcový olej, jo, prostě nezvyšuje to testosteron, jo. <laughs> ej, podle, podle, podle chávra, my jsme se všichni měli řídit tím, že prostě budeme, že nám ten testosteron potačí aj ušima, budeme tím narvaní úplně k prasknutí, jo. Testosteron všude, jo. Peřiny z testosteronu, polštáře z testosteronu, kalhoty z testosteronu, všechno z testosteronu. Musíš mít testosteron prostě. No, ale když se na něho podíváš, tak e, tam vnímáš trošičku jiný hormon než je testosteron. Pro G doplnění. Takže, abys si věděl, jen tak, jo. Kyselost 170. Akumulátor 170. Akumulátor. <laughs> <laughs> akumulátor E170 se vybíjí velmi pomalu. Osad je uhličitelný, vapenaté, jo, přesně tak. O, dívej, jo. Získává se to z přírodních nerostů, při jeho výrobě musí být provedeny analýzy na obsah těžkých kovů. Olovor, tuť, kadmium, mramor, jo mramor je dobrý, jo, holovor tuť, mramor. To je něco jako když Homer počítal do deseti. Jedna, sedm, šestnáct. Banán. Tak ten mramor tam patří úplně stejně, ty Jo, prostě je to prostě prášek, jo, který dolepšuje jako chuť. Takže, aby si věděl, jo, mojí rady od mého bratrance. akumulátor 100 až 200 jsou všechny A je tam mramor. Zolovem a z rtutí. Všechno, prostě to je. Prostě, když vidíš to 70, není to zrovna ten jeden akumulátor, který je dobrý, jo. Může to obsahovat prostě, je to, řadí se to do kategorie rtuť, mramor, vole, jo. Přidá tuhá boty, <laughs> Arzen. <laughs> Ty horniny, dá se říct, prostě, které jsou Hor... Jsi taky horní na ty, jo. Co znamená 341, že? Akumulátor 341 je dobrý, protože, jak jsem říkal, ta 170 je s*** že tam má kovy, které může obsahovat kovy. Tato... Ne, ne, ani nemůže obsahovat ty kovy, musí se na ty kovy testovat, aby tam právě nebyly. Ježíši Kriste, chábros! Ta látka, ty látky, no ty kovy odstraňuje. Já si myslím, že to je strašně super. To je nějaké přídlo, jo, prostě. Jo, takže... Jo, hej, z rohlíku můžeš mít vodu na plicích, takže bacha a zánět e, třetího rodidla. To je, to je ta zázračná, krásná, dobrá látka, jo. Není to nic dobrého, jak jsem říkal. Všechno, všechno, prostě jsou do E412. E, Akumulátor 412 má e, pět... No schválně, guarová guma, co nám k tomu řekne? Protože guarová guma se v poslední době velmi používá třeba v salátech, jo? ve velkovýrobách a podobně. Pojďme, pojďme si to poslechnout. Co znamená guarová guma? To bude taky nějaký? tady to nebude mramor, to bude beton nebo cement, ti ty typuju. Až osmkrát větší zahušťovací schopnost než škrob. No jasně. Jo, takže když někde je mramorový škrob, kukuřecí tak víš, že to... A, a to odvodil jak, prosím tě? Že guarová guma nahrazuje škrob? Tak škrob jsou... A s... Aguarová guma je skvělá, ne? Je úplně výborná, OK. Ale když je tam něco jako tohle, tak víš, že tohle se pěstuje... Testosteron up! Někde v Indii, jo? Z nějaké rostýny, které vypadá jako takhle nějaký hrašek, jo? A... Fazolové lusky, ne? To je v rohlíku, jo? Aby se věděl, jo? To je v rohlíku všechno. Pak je tady látka, která zlepšuje mouku. Ekumulátor 300. Jo, takže obsahuje to vitamin C, 350 mg na 100 g toho prášku, jo, aby se viděl, který je dobře rozpustný ve vodě. 350 mg je 35 g podle tebe? Chábr, ty jsi nedával trošku pozor ve škole, ty jo. <laughs> Ach jo, chábr je to přírodně v ovoci, zelení, je. je to i v džusu, jo, prostě je to v takových těch věcí. A enzymy, enzymy, co jsou v podstatě bílkovina. V podstatě ano, v podstatě enzym je svým způsobem bílkovina, ale... Aby se věděl, jo, že proč je tady 7 gramů bílkovin, wow. 7 gramů bílkovin ze 100 gramů, ty si fakt myslíš? že tohle toto je využitelná bílkovina. Oh, no. prostě bude ze mě Ronnie Coleman. Ne. Fakt si myslíš, že tohleto je stavební bílkovina, jo? Enzym, že stavební bylkovina. A jak v tom případě, kdyby polikal svý grinty, tak z tebe musí být megavazounek, ale megavazounek. Prostě nebude, aby si věděl, jo, ty prášky, není to prostě, že tam jo, hodili mouku, vajco, trošku cukru, ne, z toho není rohlík, viděl si tam turiks, jo. Kvalitní a poctivý suroviny. Že to prostě snižuje testosteron, Jo. <laughs> Je, ale ono jde ten testosteron, ale podívej se na chábra a říkáš si, bracho, Jestli Pán Bůh rozdával testosteron, tak e, Chábrovu várku dostali všichni ostatní. <laughs> prostě já nevím. Sám co? osobně je škoda, že prostě tam jsou si žijí testosteron. Jako pokud potřebuješ rychle nabrát a je ti jedno co, tak rohlík je dobrý. Na rychlý nabrání skvělý, dětský piškotky taky, pšeničná mouka jo, na rychlý nabrání super. Ale půjde to hodně v tucích, hodně. Protože já mám rohlík hodně rád uh, si ho rád se šunkou, jo, nebo se sýrem. Prostě. Wow, těch kombinací rohlík se šunkou nebo se sírem, kámo, já rohlíky prostě nejím vůbec, já nejím vůbec světlý pečivo. To je ta nejlepší volba, kterou vůbec jako můžete udělat, jo. Prostě je to basic, jo, ale tohle video je informační, aby si věděl, co ten rohlík obsahuje. Ne? No tak díky to bychom to rozhodně nezjistili. Díky tobě v tom máme, hej, ten mramorový guláš, víš, na Jo, není to, že prostě nějaké tam bílé prašky, jo. Teďka víš, co ty prašky znamenají, jo, že některé jsou dobré, některé ne, některé... Hey, cháp, prostě sám nevíš, co ty prašky znamenají. Co znamenají ty eku... Eh, co, co to říkal? Ekumerátory? Enumerátory? Kalkulátory? Některé jsou přírodní, některé jsou laboratorní, takže... Tohle je rohlík, no, tohle je prostě rohlík Rohlík 8, jo. Dámy a pánové, Rohlík 8, nejpokročilejší reklama na rohlík.cz. Já se jako úplně nedivím, že ch cháber chábr tyhle ty videa zhodil. Počkej, on tam ještě říká něco. Moment, moment, moment. ten rohlík, prostě. A to jsem byl v Albertu, jo, abys se viděl, jo. Takže... A jinde, nechceš udělat ještě nějaký další rozbor dalších rohlíků? Třeba z Billy, z Lidlu a já nevím, z Penamu přímo? Že pokud si ty novy byl bych rád, kdyby si tady zanechal odběr, jo, jsme, jsem trošku... A... Jsem trošku od toho zmazat všechny svý videa. <laughs> Abych už byl placený na tohle platformě, jo, budu... 290 zhlédnutí, 959 odběratelů. Dobrá práce. A to se mu teď zvedlo zhlédnutí přesto, že to video má zneveřejněný. Ještě lepší práce. Placený člověk, budu prostě... Jo, budu otro. ono je to jedno z těch, z těch pár views, stejně dostaneš jenom pár euro centů spíš. Takže v dalším videu si dáme něco dobrého, jo. Něco můžeš mít, ale dostaneme nějaké. Hej, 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 tohle byla za, tohle byla velká chyba, tohle byla velká chyba, chábre protože tvý skrytý videa jsou dostupný, to byla hrozná chyba, chábr, pojď bracho. Čau, jsem Marek a v tomhle videu si ukážeme provnání. A ne, jak neschovat svý videa, vole. <laughs> Dobře, OK. Mezi nejdražším parkem a nejlevnějším parkem, jo, takže... Hej, nejdražší párek je můj párek, nejlevnější párek, to seš ty. Marek párek, haha, jo, jdem na to, jdem do Alberta. Takže tady je nejlevnější párek, jo. Kuřecí párek, pipi, ty jo, teď to je z novin, jo. si přečteš, co se včera stalo na Slovensku. Teď se se nedívej, jo. Já myslím, tady na jedno kilo, tady to stojí 106 korun, tady na jedno kilo skoro 500, jo. Takže. To bude kvalita. rozdíl, že? Mezi. A přitom se stačí podívat a vlastně jediný co, ber takovýhle masový produkty, které jsou minimálně ze 75% z masa. Celý rozbor, jo? Celý rozbor, já to chábrovi ušetřím, ale dobře, jsou to čtyři minuty, to ještě kousneme, já to chci vidět. Nejdražším parkem a nejlevnějším, takže podíváme se na hodnoty, jo, protože to je asi nejlepší. Kalorie, tady je 191, tady je 250, OK. Tuky 14, tady tuky 23 skoro. A to je špatně, ne? To zhazuje testosteron, že jo, chábros? já, kyseliny. Já už tu jeho vědu znám, já už jsem, já za chvilku budu dělat chábr doktorátus pět, tady osm. Sacharidy, tady jsou 4 a tady je 0,4. Což je výborný. Málo sacharidů, to je jenom dobře. Což je docela zajímavé, jo. Hezky rozdíl, docela zajímavé. Proč, proč je, to takhle, jo? Cukry jo, to nebude řešit, jo, to není nic. Bílkoviny 12, tady je 12. Tak to je, to bys jako zrovna měl řešit, ty cukry a ty jach, jach jo. A půl jsou stejná, jo, takže kolik tam je masa, jo, v tom levnějším, kde je hodně sacharidů, je, to je kuřici strojné odiné maso 60, 66%. Kuřici strojné oděné maso, což znamená jako so zkrátka, jo, ale jsou to sošky z masa, kostí. Je... Prostě je to hozený do mixéru. <těk> Mám pravdu. A je tam napajcovaný absolutně všechno. Já tečně opracovaný chtěl druběže, jo, tady vidíš, jak to je úplně plast, prostě. Jo, prostě Tohle ty žereš, jo Tohle ty žereš Já ne, já bych tohle toto nejedl ani zadarmo Plastu prostě <laughs> Hej jo, ono se to Ono se to už narodí v tom plastu, víš Chábr to je, to je takový to, že Máš vajíčko A z vajíčka se vyklube takhle V plastu kus flákoty Fuj, prostě fuj, jo, takhle bych to nazval. Pitná voda, pitná voda, tady je to tak. Pitná voda taky nebra, to taky snižuje to testosteron, to je úplně marný. Kuřecí kůže, ok. Bramborový škrob, jo, bramborový škrob, to je něco jako prášek, jo, to je tohle. Hej, ví vůbec on, co je škrob, aspoň? Ty on ani neprošel přes kuchyni, maminka všecko připraví, bráško. To je bramborový škrob, aby si věděl, podívej se na to zblízka, jo, je to prostě prášek, nic zajímavého, jo? <coughs> Je to prášek, to není zajímavý. Víš, co by ti na to řekl Pablo Escobar? Na tohle z toto? Ty jo, to nechceš vědět, kamaráde. Prostě prášek, který... Uh, co vlastně dělá, že? Uh, je to prostě na zaušťovadlo nějaké, jo. Prostě prášek, jo. Proč prostě, prostě žrat nějaké prášky? A tak proč to třeba nedát do prádla, že? Uuu. Uh. Tady máme jedlu sůl s jodem, což je hodně dobré, protože jod uh, který je tak 0,1% té soli, což je v každé soli. To teda není, v každé soli není jod. Kristova, no, ten je tam dodávaný, když máš kuchyňskou sůl. chábrovo, maminko, prosím vás, trošku zaškolte v té kuchyni. Je na vývoj mozku a nervového systému, což je krásné, že hodaj... Není náhodou spíš jod na fungování štítné žlázy, teda ve tvém případě by to mohlo být i mozek, ale kde nic není vyvinutý, tam už nemůžeš vyvíjet dál. A proti radiaci, ano. A do parku, který obsahuje glukozový syrup, což jako to se používá jako jak jsou dorty, jo. Si to plete s javorovým syrupem, <laughs> Ne, ne, že ne, že ne, prosím, že ne, ty. Nevím, jaký je rozdíl mezi dortem a parkem, snad to víš, jo takže asi tohle tady nepatří, jo. Z mého hlediska, konzervaty, jo, bla, bla, bla. Konverzanty, to to přečetl špatně. Jo, prostě, to už, to už ne, to už nemusíš řešit, jo, protože jsme to probrali... jsme to probrali u rohlíku, samej enumerátor. Tady je taky jedla sůl. Není tady napsáno s jodem, jo. Bohužel, nebudeš mít vývoj mozku to nevadí, chábro, to přežiješ. Nejsi párek. To tak je to trost- blablabla. Tenhle stabil za trost- Tros, fosforestos. je na udržování vody v masném výrobku. Takže v parku to je docela jako basic, jo? Nic, nic, to basic párek, ty jo. <laughs> prostě. To je neskutečný. skutečný. Pak je tady směs koření, extrakt, ty To koření bych nebral, to dáváte to dává testosteron dolů. Koření, bla, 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 bla. Takže, teďka ti ukážu trošku rozdíl, protože když si vezmáš, OK, parky, maso, přece je bílkoviny, jo. 12, <laughs> 12 bílkovin, OK, vem si. Jo, takže takhle vypadá maso, aby si věděl. Tak to je pro mě fakt novinka. Ale to je jen. <laughs> Já co, když třeba chci rybu, to už není maso. <laughs> O, třeba takhle, jo, takhle, takhle, to je prostě krásné, to je krásné maso, to prostě vidíš, jo. Není to nějaký 50%, jo, plus 12%, nebo 8%. To je 100% vola tohle, z to no. 80% plus, jo. Prostě tohle 100%, jo, nepotřebuješ v tom žádné s***, takže takhle. To je to syrový, to je nejlepší na testosteron. Ale u těch parků to, jako, Můžeš, můžeš to jíst, mě to je jedno. Tak proč o tom točíš video? Je dobré vědět, co jíš, jo? Než prostě slepě, je, jak je třeba s očkování, jo? Prostě dáváš si očkování na slepo, je ti úplně jedno, že? Jo, prostě, doktore, co tam teďko máš? To je dobrý, píchni mi to, já to beru všechno. Takže když si někdo dává očkování na slepo a jemu, je mu taky jedno, co jí, že? Taky, Jiné videu jsme brali ketchup, jo. V tomto videu jsme brali párek. V dalším videu si rohlík. My to vezmeme po zpátku, jdeme úplně na první video. Teďka já chci vidět ketchup. Dámy a pánové, ketchup nebo kočup? Tio, je ketchup z rajčat? Po... <laughs> to nedám, ty jo. <laughs> Ještě ketchup. Čau, já jsem Marek v tomto videu. Čau, Maro, já tě zdravím dneska po třetí, ty ty videa si poschovávej trošku líp, nedávej jenom jako neveřejný, dej si jako soukromý, bude to dost bezpečnější proti takovým skvělým hodňákům, jako jsem já. Ukážeme porovnání mezi drahým kečupem a levným kečupem. Drahým kečupem a levným kečupem a včela a motýle tady budou všade. Jo, jo, jinak v tomhle videu si dozvíš taky, co jsou tam zase. Jo. Já bych se strašně moc chtěl dozvědět, na čem ti drží kamera, jak velkou pružinku tam má, že pokaždé, když si dotneš stolu, tak to udělá takovou mexickou vlnu. Proč bys neměl jíst kečup? Proč je to vlastně špatné? No tak schválně. Já budu zdržovat, jdem prostě na to. Jdem si, jdem si, rozebrat látky. Enumerátory, konglomeráty a bambalátory a snižovače testosteronu. Takže půjdeme do Alberta. Tak. To je ty jo, tak teď nám, teď nám ale chábrů ukázal, jak se mluví správně hlubokým hlasem, to je dominance alfa samce, já začínám chytat trošku strach. Tak jsme v Albertu, máme tady uh, kečup, jo, ten nejlevnější, pak tady ten Elman, zdraví jak <laughs> to je to prostě, ale nemyslíš vážně. <laughs> tak je tady ten Hellmann, za co jsi nevybral ten nejdražší, to je blbý. Musíš měl vybrat ten nejdražší, kámo, to děláš špatně. Boom, cena, uh, tak tenhle je tak čtyřikrát drahší, čtyřikrát drahší jo. Proč je čtyřikrát dražší ten kečup? No, protože cena za jedno kilo, no ale furt tam mohly být dražší. Jo. takže kečup si dáš třeba z kpárku, dáš si to do toastu, dáš to. Jo, párek s rohlíkem a s kečupem. Nejhorší možná kombinace z dnešního videa, to už víte teď, to je vám jasný, že jo. Jo, třeba do guláše, jo, cokoliv. Pojďme se. Kečup do guláše? Na ne? <laughs> Guláš s dvojitým a s kečupem. Z čeho to vůbec je? Ta krásná, ta dobrá věc, jo, kterou si rád dáváš. Na 100 gramů výrobku použito 140 gramů rajčat. Což je jako podle mě OK, ne? Aby si věděl, uh, kolik, jakože je kalorií třeba v rajčatu, jo? tak napíšeme rajče. Rajče je zdravý! Rajče je super! Jediný, co je na kečupu špatný, jsou ty další látky a to rajče je na tom skvělý. Ach, píše, jo. alo, 17 kalorií na 100 gramů mají rajčata. A tady píšou, že má to 103 kalorie. Tak je to no. možné, jo? OK, přepočítáme se, tam nějakých, řekněme, 30. Jako really? To budeš tak, OK, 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 okay, okay to, to, se měli být, tohle to dává logiku. 20 kalorií, jo. Když těch 140 gramů, ale i tak, jo, jsou tady prostě cukry, jo, bla, bla, bla. Zrovna problémem u kečupu jsou cukry. Těch je tam strašně moc a je to kvůli dorovnání chuti, no. To je kečup, jako je fakt, de facto marnost, ale řekněme si, kdo nejí marnosti? Vy, víz, vy, hořčice a tak dále. Takže pitná voda, jo. No to je trošku rozdíl mezi vodou a pitnou vodou, jo. Počkej, jaký je rozdíl mezi vodou a pitnou vodou? Jako jasně, není tam voda z kaluže, už to chápu, bráško, dobrá práce, dobrá práce, cháber, ty jsi to, ty jsi to, ty jsi to teďkom vyšmoulil, jo. protlak, OK, takže víš, že to asi není úplně rajčata, čí se... Rajčatový protlak je podle tebe z čeho? Z podrážek od použitých kroksů? Rajčata. Fruktózový, glukózový syrup. Už zase si to spleteme s něčím, jako je javorový syrup, že jo, dortíky, pojď. To je něco jako cukr. Jako... Hej, cukry, v cukrech je strašný rozdíl. Jo, fruktóza, glukóza, monosacharidy a tak dále, a tak dále, a tak dále. Ach jo, ale jako je pravda, že zrovna kečup je fakt napráskaný cukrama, což není úplně OK, jo. Kuro, tak třikrát horší, nebo pětkrát horší. Ne, je to furt stejný, cukr je cukr, cukr je buď takovej nebo makovej, zrovna fruktóza není až tak špatná, Záleží, pokud je to zmi Ale, prostě je nar jí narvané strašně moc v tom kečupu právě kvůli chuti. ...fixované, nebo je to prostě buď flukozovi nebo kukozovi. Je to prostě dohromady, takže je to fakt pětkrát horší. Jedna plus jedna je pětkrát víc. Ano! Modifikovaný kukuřičný škrob, což je prášek, je to prostě prášek, bílý prášek, jedla sůl, OK, ocet kvasné lihovy, z toho se naboříš a spadne ti testosteron. Pili před 2000 lety vojáci jako víno, jo. Ocet kvasný lihový pili vojáci jako víno, jako třeba římští legionáři. No dobře, no. A dneska máš těch toho octu tak 8% pů <laughs> pili ocet místo vína. Tak to se nedivím, že byli furt tak naštvaní. Plus, ředěno s vodou, takže jo, rostliny olej, pamový olej jo, takže také s*** které snižují testosteron, takže... <laughs> Já jsem čekal, kdy to přijde, chábr, nesklamal. Všechno, co dělá testosteron minus, tak proto on jede ten nofap, protože nofap uvolníš přetlak a přesně v tu chvilku, kdy uvolníš přetlak, samozřejmě ti spadnou hladiny hormonů, že jo? Do na chvilku vyběhne, ale všechno potom spadne. No a to je špatně, to je jasný. Hele, tady Chábr v tom má pořádek. Musíš mít pořádný hladinky, musíš to drtit nahoru. Musí ti z toho úplně hrabat, rozumíš? Pokud takhle nic neuděláš hm, a nestříkne tady deci testosteronu, tak nejsi dost zásobený. To je úplně úplná hnus. Konzervárt. Co... <laughs> Konzervárt. Koncert Vart. Mandrasone, <laughs> což, je což je? sůl, takže oni tady nemuseli... Počkej, sorban draselný je sůl. že sůl dva gramy, jo? Ne, ne, dobře. Nikdo neví, kolik tam je soli, nikdo neví, jo. <laughs> nikdo neví, kolik tam je soli. To jsem slyšel u jiných výrobků. Nikdo neví, kolik tam toho je, jaký to má složení. Mhm a pak tady nějaké kuřeníci připravek, bla, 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 jo, prostě koření. Bla, bla, bla. Když se na ty rajčata, bílkoviny, jeden gram, jo, sacharidy, čtyři, cukr, tři. OK, jo. Tohle je na 100 gramů. Jak je možné, že... Ano, ona to je sůl, ale ne sůl v pravém slova smyslu, jakože v kuch ve významu kuchyňská sůl, jo? Poznámka z četu. Pro boha. Jo? Ach jo. Prosím, prosím, berme to tak, že se bavíme o jídle, nebavíme se aktuálně o čistokrvné chemii, což s chábrem ani nejde se bavit o čistokrevné chemii. Je prostě to ligu. to není prostě, že rajče, jo, rajče, to, ne, to není rajče, vole, to, to raj... Ale Bílej prášek je bílej prášek, zase, jo, čerpám z četu. Ano, to souhlasím, bílej prášek bez diskuze. Rajče, tam je jo, když se podíváš na to balení tady, tak možná tady podsud... Podsud máš maximálně rajče, Však si říkal, že tam kečup, ne kečup, uh, pardon, že tam je protlák, takže tam vlastně rajče není, ne? Chábros, no tak. Zbytek, jsou bílé prašky, se, jo. Takže, vyplatí se koupit tady ten levný za uh, 38,78 korun za kilo levný kečup. Pok srovnat ten drahý kečup, já to chci vidět. Nebo se vyplatí koupit drahší kečup, jo který má 151 gramů, jo, Opakuj, je to čtyřikrát dražší kečup. Ale má jenom o 14, o 11 gramů víc rajčat. To je divný. A má jenom o 11 gramů více. To je podezřelý, jo. Jakože na 100 gramů. Takže... No, Dontix, ano, podepisuju zase z četu hláška, jo. Podepisuju. Kečup prostě jako nebrat obecně. Cožení je voda, jo. Není to pitná voda, Voda z kaluže, tentokrát už je to voda z že bro, to bude zlý, tam bude bahínko, roztočí, zátočí, vytočí, přetočí, bakterie, eh, baterie a eh, bakelit. Jo, prostě jaký je v tom rozdíl. O, viděl jsem lidi, kteří prostě dostávali hejt za to, když říkali, že v pitné vodě je estrogen. Jo. V pitné vodě aktuálně jsou i mikroplasty to, co teď Českohoutku, je ve spoustě měst označovaný za pitnou vodu. Já jsem toho na stance, jo. Ty jo. Dobře, OK. Nenabíd mě, já ti říkám, že tady jde vidět rozdíl, že tohle je voda a ne pitná voda. Takže, takže ten dražší kečup je vlastně větší, větší pit. Chápu. Je OK, tohle je... můžeš si zaplatit čtyřikrát více za blbou vodu, jo. Radši to je protlak, OK, znovu, jo. Tady už píšou cukr, jo. Tady už píšou cukr, tady ho myslím ani nepsali, já jsem to říkal, jo, tady nemění napsaný cukr, tady není prostě cukr. Fruktózový a glukózový syrup je tady je prostě nějaký flu, fruktozový, glukózový syrup, to je pětkrát drožší, než blbět cukr, jo. to je řízek, ty jo, to je řízek. Jo, je to trošku lepší, jo, cukr. se ocet, rostliny, olej, jo, minus ososteron, stejně. Počkej, kde jsi vzal olej? Ocet kvasný lihový není ol... ...jako cukr, modifikovaný jako škrob, krop, jak se říkal, prašek, sůl, sušená zelenina, jako cibula a česnek. V kečupu, jo? Nejhorší možný, sušená zelenina, hrozný svinstvo, testosteron dolů. OK, nevadí, jo, pak je tam nějaké koření, jo, to už... Koření jsou se. Prostě se... Všichni víme. Já už to nedávám ty jo. hej, normálně už je to přes půl hodiny v kuse. Pro mě bude za trest to stříhat. To bude hrozný zážitek. Takže, jak jsem říkal. Hey, koření je špatně, to je. Prostě... <laughs> je hey, ok, ok, necháme si nakonec vyjádření. Bílkoviny má rajče na 100 gramů 1 gram. Tady má to 1,2, jo, tady to mělo 0,5. <laughs> jo, tady prostě mluvíme na údajích na 100 gramů. Ale však kečup uh, si dáváš jako dochucovadlo, kečup si nedáváš jako hlavní chod, ty... V rajčatu prostě na 100 gramů je 1 gram bílkovin. Já miluju šery rajčátka. Tady v tomhle produktu, tom levném, je 140 gramů. Víš, ono, chábros, jde u rajčat hlavně spíš o vlákninu, ale v je. Co znamená, že bych tam měl být nějak 1,4, že? Proč je tady 0,5? Aha, ok, jo. Nebudem řešit, jo. Prostě to jsou... A co třeba ten přidaný obsah? Stejně jako tady, prostě. Je to trošku více, je to trošku lepší, ano. Hej, počítá on uh, jako nazbíraný ten další objem, ta voda, jo, ty syrupy, glukóza, fruktóza, koření. Ne, nepočítá, že? On si myslí, že to je furt jenom to jedno rajče. No zaplatit čtyřikrát více, aby si měl skoro stejně cukru, jo, aby si měl stejně cukru. OK, tak teď už to zarovnal úplně. Cukru, až na to, že tady je úplně nějaký fejkový cukr hnusný, a tady je docela... <laughs> fejkový cukr, to je co z Aliexpressu, tyjo, jaký cukr z Aliexpressu, kámo, z tému. Cukr z tému, tyjo. Zase si říct ten, ten jak znamená, jo, takový ten OK cukr, který se kupí za pár korun. V pitliku, takový ten bílej. Pablo Escobar Edition. Jo, takže to bylo krátké video o kečupu. Byli jsme na obchodu Albert, takže můžeš napsat. Albert jo, Bro Swag. Uy. Dolů do komentářů, jaký produkt by si chtěl zhodnotit, jaký obchod třeba, co máš rád, jestli máš radši Lidl nebo Tesco. Já mám nejradši Quickie Mart. Nebo prostě tady večerku, jo, nějaký kop, jo, to je úplně jedno, já ti prostě budu dávat najevo, že aha, ono vlastně. Já... Ono je vlastně víc obchodu Chábr, já se nedivím, že jsi ty videa smazal, že si smazal celý svůj kanál. Hele, jako v základu, by tam vlastně některé věci nebyly špatně. Vysta sůl, jo, nebo to, že enzym je vlastně bylkovina, ale problém je v tom pojetí. Enzym není stavební bylkovina. Nějaká draselná sůl není sůl na slazení. Eh, na solení, soráč. A tak dále, a tak dále, jo. Pro boha. Voda, jestli pitná voda, nebo voda, jo, určitě to nebude voda z kaluže, že jo. A tak dále. A tak to, to je prostě, hele, je fakt, že prostě chábr je skvělým zdrojem entertainmentu na určitou dobu, ale problém je, že čím dil na chábra koukáš, tím víc tí klesá IQ. Chábr by potřeboval, a možná se to stalo, možná proto ty videa zmizly, fakt od maminky proplesknout zleva zprava, pořádně srovnat a mít, jak to říct, mít školení v kuchyni, zopakovat si celou základku a e, naučit pořekadlo mlčeti zlato. Vy mě do komentářů i tady na Twitchi, i na YouTube dejte vidět, kdo se bavil, kdo se smál, kdo se naopak rozbrečel a kdo se rozhodl to zabalit. To nedělejte, to je blbost, jo, ale víte jak. Každopádně na YouTube zároveň s tím dejte odběr, like a sdílejte tohleto video, přijďte za náma live na Twitch, ať si můžeme všichni poplakat jako společně live online ve 110 lidech aktuálně, děkuju za to a četněte mi kofi. Takovou rekonvalescenci nezaplatím ze svého kapesního. Manželko, můžu dostat víc korunek? Mně se dělalo špatně teďka. Ne, nemůžu. Mějte se krásně, čau.